Takže ahoj všichni, vítám vás u tohle videjka do háje s hudbou. Vítám vás u tohle videjka a než mi začnete všichni psát, že mi blbne kamera, že tu mám i nepravý pečopáky a proč si nedám edit, tak ano, editor mám. Ale jelikož, jak vidíte, tak mi blbne, proto to bude trošku divný video, rozmazaný a tak, ale nebojte se, snažím se. Nevím, proč mi ten edit blbne, začal mi blbnout včera, nicméně o tom se teď nebudem bavit. Tohle videjko má být ukázka mý LPS sbírky a protože moc pečopáků nemám, aspoň podle mě jich moc nemám, tak tohle video bude docela krátký, ale nebojte se, jsou tu úplně všichni z našeho kanálu, co znáte. A jako první je tu tedy tahle doga, jmenuje se Belinda. Jak víte, je to můj oblíbený LPS, proto je v každém videu jako hlavní postava většinou. No a je tu taky tenhle ježek, toho mám teď novýho, takže jdeme na to. Já zapnu hudbu. A jako první tu máme psy. Ano, mám tu i nepravé pečupáky, vím o tom, nevadí mi. Papoušci. Doga. Savci. Kočky. Mořští tvorové. Všimnout, točím to teda u počítače, protože nechce se mi chodit sem tam pro další mobil nebo pro tablet, když už jeden teďka mám, tak se mi nechce jít pro ten další, jinak mám dva mobily a jeden tablet a jeden počítač, ano. A než mi začnete psát, že se opičím po ostatních youtuberech a youtuberkách LPS, tak, ne, neopičím, tohle videjko jsem chtěla natočit už dávno, LPS sbírku, ale před rokem a půl jsem ho natočila, viděla jsem ho a psali jste mi, že tam mám málo pečopáků, že ho mám natočit později. No a jak se jsem na to zapomněla potom? A teď, když už jich mám docela dost, ale podle mě málo, tak jakože natáčím tohle videjko znovu, abyste viděli, jak moje sbírka pokročila v roku 2021.
No a klidně vám řeknu i jména některých těch pečobáků, protože jak víte, všichni mi LPS mají jména. Takže aby tohle videjko nemělo jenom 5 minut, tak vám zkusím říct i některé jména. Takže jak už víte, tohle je Belinda. Woohoo, Bell! Zeslabíme se hudbou, protože já jinak absolutně nebudu jakože přeřvávat. Dohaj! No, já absolutně nebudu prostě přeřvávat hudbu počítače, jakože. A máme tu zrovna reklamu, takže na to serem. What the f... Nějaká voňavka. Tak jo, jdeme na to. Takže tohle je Jade. Siana nebo Bella, protože Siana zemřela, když ji napadla fauna. Faunu si ukážeme potom, takže tohle je Bella, sestra Belindy, nevlastní sestra. O můj bože, už padají. Tohle je Tiara Trip. Tohle je Cherry. Woo, ahoj. Samantha, čau čau. Spike, čau. Fauna, tohle je fauna, co napadla Sianu a zabila je v minulým videu. Tohle je Piggy, Pigle. Tohle je Opík. Andrea, čau čau. Hvězda seriálu Láska je zrádná. Niky, ahoj. Naty, ahoj. Mousy, ahoj. Mousy, this is the king. Čau, čau. Jack, čau. Kuba, čau. Tom, čau, čau. Bella, ahoj. To je ségra od Samanty. Znáte je ze seriálu Béďa a Jindra. Prostě dva malí bráchové. Ne, nenapodobuju holku, co tohle už natáčela, nebo paní. Tohle je Tom, další. Tohle je Sony. Tohle je Andreas, policista. Tohle je Cookie. Penny. Jordan. Cassie. Tohle je George. Kopítko. Tulík, Bešty, správně Bešty jako ze ový hlídky, protože se mi to jméno líbí. Zury, čau čau. Dubík, Tereska, Kristýnka, tohle je Kačka. Tohle je Čapka, Béďa, Jindra, Bráškové, jsou to dvojčátka, správně, byly v jednom balení dva. Tohle je Papi, Čapy, tohle je buď Jiříka Pavlínka, nebo Jiříka Bela, další. Ona má dvě jména prostě, protože hraje ve dvou seriálech a každý ten seriál je jiný. Tady máme už Jordana, Toma,
zlýho podrazáka, který ho znáte z filmu Belindin život, svatba. Čus, to jsem já, Tom. Jacksona, čau čau, to jsem já. Jmenuji se Jack Johnson, ne Jack Jackson, tak. No a tam to je Jack Johnson, nebo... To je jedno. A tohle je můj brácha Jeff Johnson. Jo, sepište, jsem Jeff. Jako Jeff the Killer. Taky jsem v tom filmu hrál. Správně, měli jsme film Lepe se Jeff. Nevím, jestli jsem ho viděla, Jeff the Killer. No, a naše hlavní postava. A hrál v Lepe se hororu, který jsme natočili nedávno, lidi. Tohle je Angie. Becky. A tady už je máme. Počkat vteřinku. Tak a tady už je máme úplně všechny. A to je konec našeho videa, lidi! Takže zděrec! Patičky!